Všechny názory a pohledy jsou vymyšlené, v pořadu padají geniální slova, takže by se na něj měl každý dívat. A jeď. Takže dobrý den, milí dámy a panové, tady je úderná dvojce, reagující dvojce na česko-slovenský rap. Kajlo, ahoj Horáno. Ahoj Kajlo. Ahoj Horáno. A dnes tu máme reakci. Jeden hit, co jako dobil na poslední dobu jako scénu, si myslím, jako že na československé scéně. Asi ani, a jako je to vlastně z alba Luca Brasiho a Pilsiho Vojna, feat Separ. Není stres. Dokonce X Separ. Tak to patří všem. Tak to, je, tak to jsou tři vlastně na tom albu. Vlastně. Oni mají tři dohromady. No, jako jo, tak Brasi nám vyrůstá velice, až nečekaně. Jak jako druhý nejposlouchanější Slovák, to se taky viděl. Já jsem viděl jsem to. Jak to tam dával furt na Instagram, jsem se smál. Jo. Jak to natřeba někoho, a druhý nejposlouchanější Slovák na Slovensku. Hodně si to užívá, hodně si. Jo, takže já si z toho prdá, což je jako dobře, že jo. Jo, je to vtipný. Bude to jako s nadsázkou, že jo, samozřejmě, bude to jako vážně. Ale až bych to nečekal teda, no. No právě. Že se to stane. Tohle. A tak rychle. A hlavně jako, že... A tak jako, já jsem jako, no, jako vůbec jsem to nečekal. Vůbec jsem to jako, že od té vojny jako nečekal, že by se tohle mohlo stát. No, Brasi prostě z ničeho nic nám vykvetl, jak prase prostě. A to jsem si jako říkal, no, dobrý, jak milion plus, už ho tady vnímáš dlouho, je na těch fítech, ale že by se stalo, že bude druhý nejposlouchanější Slovák, no, to jsem nečekal. To bych Karadoho ani za to nedal, no. Taky ne. Taky ne, no, a hlavně toto je fakt... Úplně máš tedy ten refrén máš strašně zafixovaný. Úplně ho všude slyšíš. Hraje to všude. To... Zapamatovatelný, hrozně jako no. Jak jsi říkal, to je prostě takový slovenský dolar. To je to ten track úplně mi přijde, jako úplně jako... Asi jo, teď jo, no. Samozřejmě říkáme, že vykrádá dolara, ale jakože ten styl mi přijde. Ekvivalent k němu na Slovensku je, no. Trošku Brasi asi. Asi Brasi. Mm. Tak jdeme na to, ne? Jdeme na to. Brda! Če? Ha, pil jsem a já, první klub, Mercedes, máme... Že pil jsem a já. Pil jsem a já, to je top. Benzín máme, gas, robím love, robím cash, če? Plný klub, Mercedes, máme benzín, máme gas, robím love, robím cash, všetko leží, není stres, plný klub. Mercedes, máme benzín, máme gas, robím love, robím cash, všetko leží, není stres. Bariéry zničil, prešiel cez, hladný je každý můj pes. After party, hotel, sex, milujem a ty to vieš. Mal som ju ja, mal ju pil, nejsú love, není deal. Je úplně jedno, jak som žil, jebať slavu, daj mi mil. Mercedes S za dnes je dadlo. Má to prostě takový, jako fakt je to hit, no. Jako mě to porovně až tak jako nebaví ten track. Mně přijde úplně fakt, jako když to zní na té party, je to tak prostě to jak na party, strašně jo. Dobrý. Ale jakože když... Mně to teda, mě to fakt jako... Sám si to jako nepustím, ale... Já asi taky ne, jako... Je to hit, to samozřejmě, to bez debat, ale jako mám jako větší oblíbence jako z toho alba. Já, jo takhle. Já jsem to album moc ne to, jako přiznám si, že fakt moc ne, ale... Je třeba víc jakoby ten special ale, one, ale jakože... Jasný, no, ale já prostě vím, že tady ten track je, prostě znám a i kdyby ho nechtěl znát, tak to prostě ho znáš těch kaleb, všude ho vidíš, všude ho slyšíš teda. Vedia, že som najviac hod, Košice, Praha, Monako, naše hymny zpěvá blok, Eniky, Beniky, kliky, B, repery plačou, mami, ne, Eniky, Beniky, kliky, B, čo ťa čaká, to ťa nemíňu. Všade, kde som dáva na mňa pozor gat. Devčatá mi píšu, že chcú pošol so mnou spať. Chlapci mi píšu, že chcú sa na mňa podobať. Cítim sa... Pil si v sukni? Je to fópa. Teď jsem viděl, jak porovnávali, jestli je větší fashion killa on nebo Dalip, jak na rap denně. No jo. Jako, říkal jsem si, tak to je asi blbá to otázka. To nemyslí vážně. Ale jako jo, on je taky docela fashion killa, ale není tak nápaditý. Jo, ale jako až... Není jak Dalip prostě. Ale jako mě přijde, jako, že byl takhle nebyl celou dobu, že jo, to ten... Takže takhle se jako mně přijde, takhle se oblíká, nebo jako já nevím, že tak nesleduju. Tak já si on vždycky byl takový trendsetter, no, ale jasně, no teďka je takový víc na Daliba. No to teďka už jako je fashion víc killa. Ještě víc, no, je killa, no, asi jo. Tak Fico popo bar, tak to se to robí, to se máte,
jsme masa na sere. Máme plné vačky, ony haliere. Další plný klub mi klope na dvere. Plný klub, Mercedes S. Máme benzín, máme gas. Robím love, robím cash. Všetko leží, není stres. Plný klub, Mercedes S. Máme benzín, máme gas. Robím love, robím cash. Všetko leží, není stres. No a Luka Brasi zajebal jaký boty. Jo. Robím love, robím cash. Všetko leží, není stres. Jo, Louis Vuittony. Jsou nějaký, myslím. Ne? Nevím, ale jako taky dobrý outfit. Jo. Jo, to Luka Brasi má úplně jako simple, jakože ty outfity, že na koncertech a tak, prostě všude, kde ho vidíš, tak budeme se nějakou teplákovku dress. Prostě není jako žádný fashion. A ty tam měli kdesi gumáky všude. No, jako to bylo asi ono. No jo, já jsem to kdesi viděl nějaký fotky. Zajebal. A i se pár. Som synonymum slova sold out. Všetci ma čekujú, jak vyjebana sonda. Diamantov, či veď ma poznáš. To, čo som urobil pre rap, je dlhý zoznám. Milionárska trče, bol som socká. Teraz to tu vlastním gold, vodka. Na tvojou postelou visí moja fotka. Vďaka ľuďom, jak si ty sa na moju show nedá dostať. Vďaka talentu vlastním bytý a domy. Nedávno som investoval love do budovy. Obrazy, diamanty a drahé kovy. Love teču na môj účet, je na ňom pohyb. Král rapu, ale furt ulica jak Onyx. Zhodil som zosedla tých, čo boli na koni. Nevieš to prekusnúť, vyfajči mi nohy. Mohlo to byť inak, keby si nebola komi. Plný klub, Mercedes S. Máme benzín, máme gas. Robím love, robím cash. Všetko leží, není stres. Plný klub, Mercedes S. Máme benzín, máme gas. Robím love, robím cash. Všetko leží, není stres. Jako já musím říct, že mě nejvíc baví Brasi prostě. Jeho refrén. Jo. To je to, co ten track dělá, no. Strašně. To určitě, no. Jako to ostatně až tak jako... Jo, Brasi prostě teďka na sebe upoutal pozornost a ukázalo se, že to je prostě fakt samostatná prostě hvězda. A když si vezme, že jo, jak mluvil, nevím, na očku to myslím bylo, že jak mluvil, že kdyby nebylo milion plus, tak Luka Brasi není, no. Jo, je to jo, hustý, no. No já jsem dřív takhle vnímal, že jsem si říkal, jo, tak prostě je tam s něma asi... Jako, no nečekal jsem prostě, že se z něho stane druhý nejlepší, prostě, nebo druhý nejposlouchanější. Tak je to zatím jako, že chvilku, že to jako těžší. Ale už jenom, že to dobil. Jako, no jasně. Už no. Jenom, že to dobil a teďka prostě on je všude. Brasi je teď všude, od toho v rapu prostě. Já mám čím dál tím Brasiho radši. No. Tady od tohohle hitu si myslím, že to přišlo prostě. To on na každém že jo, festivalu. A jeho album, že jo, ještě můj život. Get over, no tak to tím jako tak pomalu začalo, no. Tak to gradovalo, no. Jako big up Brasi, no. Samozřejmě i Pilsi a Separ, no. Jo, tak ty už mají svou slávu. Teď je řada na mladších asi, no. Očividně. Takže tak, no, tak jako dej nám vědět do komentářů, jak se ti líbí tenhle track, nebo kdo tě z nich tří baví nejvíc a dej nám follow na náš Instagram, subscribe na náš kanál a like samozřejmě. A hezký komentář. Yes, ale jenom hezký. Čau. Čus.